Ale náčelníci reptají a mručí, že vaše odpuštění takovému zločinci je projevem slabosti, nikoli milosrdenství. No jo, no. Nemají prostě obchodního ducha. Tak u nás, když někdo ojebává ve velkým, tak je v cajku. Přesně, jenom je na Babiše prostě. Když kradeš málo, seš zločinec. Když kradeš hodně, seš politik.